Dobrý den, já vás vítám v restauraci Grand Cru. Mé jméno je Jakub Čebiš a jsem manažerem restaurace. Nacházíme se v Lodecké ulici na Praze 1, nedaleko náměstí Republiky. Naše restaurace se zaměřuje převážně na fine dining. Nabízíme kromě restaurace také vinný bar, který momentálně otevíráme na různé akce, jako jsou coffee breaky, uzavřené akce, degustace. Dále nabízíme mezinárodní kuchyni šéfkuchaře a punčocháře, na které je to postavené, a velice obsáhlý vinný lístek, který čítá cca 15 druhů vín.